Takže ahoj, já tě zdravím u dalšího videa, dalšího farlogu, už je to kolikátý díl, asi sedmý, že? Dneska jsme začali siláže, začali jsme plnit tuhle menší jámu, máme ještě na to jednu velkou, která se momentálně dočišťuje. A za chvilku bude tato plná. Přijel kroňák 10 řádek od Farma Mixa služby. Takže se moc nestíhám. Musíme jezdit. Co ty, jeď? A potřebuji to hrnout nahoru. Ale už to bude dávat ty druhé jámy, že pojedou dvě jámy. A za chvilku to bude pohoda. Už se budu vozit ty dva odvozy malý. A kolega s jumpem, s velkým, s Fendem. Pojedu asi do druhé větší jámy. Aby se to stíhalo ušlapat, aby z toho by to nebylo špatný krmení. Neprlsi to do toho. Tak kdo z koho? Aj. Tak. Jinak opět děkuji za vaše reakce u předešlých fanlogů, ale i u normálních videí. Moc si toho vážím. Tak. Jsem udělal moc velký herb, zbytečně velký herb. A doufám, že se vám ty fanlogy líbí, kdybyste měli nějaké připomínky, co se týče kvality, nebo co by se dalo vylepšit, tak mi to určitě dejte vědět do komentářů. Postupně to chci ještě nějak proměnit, ten fanlog. Chystám ještě nějaké nové věci, o kterých nad tím nechci mluvit. Nechci, aby to bylo fakt překvapení. A jedná se o nějaké nové věci ohledně farlogu, který chci to trošku ještě nějak udělat jinak, trošku to ještě pozmě určitý. Takovýhle klasický zůstanu taky, ale mám v plánu ještě jeden takový typ farlogu. Tak uvidíme, jak se to vyvine. To mi tady vypláchlo, jo. Kurvula. Tak uvidíme, jak se vám to bude líbit. Jinak byly nějaké otázky ohledně platu v zemědělství. Je to asi v každém podniku jinak, ale nějak razantně se to myslím neliší. Někde víc, prostě někde míň. A někteří jste se nám ptali i, jestli se to vyplatí, jako ohledně peněz na zemědělství. Co je můj názor, tak musíš tu práci mít rád, protože ty hodiny, co strávíš v té práci, tak to není jako v kanceláři, kde si uděláš svých 8 hodin, třeba 7, nebo to je jenom 6, 7 do práce, když někde kolem třetí domů, tak to není v zemědělství. Tam je to s tím časem úplně jinak. Můžeš klidně začít si stráno a končit klidně ve 2 ráno. Takže tam s tím časem je to hodně široký a ty plány musíš kvůli tomu dozměnit, no. Vyděláš si peníze tím, že budeš mít přes časy, že budeš hodně přes časy. Co je u mnoho podniků. Jsou podniky, které, kde se vyděláš dost i bez přes času, ale většina je záleží prostě na tom, že ty přes časy tam dělají dost těch výplatách. Ten dělají hrozně moc přes časy a někdy ty přes časy splahají do hrozných vejšek, takže pokud nechceš trávit čas, většinu času v létě v práci, tak to asi není ideální práce asi pro tebe. Pokud tu práci máš rád, tak jen do toho. Tam je dotaz, jestli bude nějaký video z řezačky. Tak asi tady určitě ne, ale myslím si, že bych to v jiném podniku mohl zkusit, takže bych mohl splnit tvoje přání. Jak se omlouvám, že nemám napsané nějaké otázky, že to beru jen tak z hlavy, ale momentálně nemám vůbec čas si k tomu nějak víc sednout, ale slibuju, že to napravím, že to opravím a polepším se.
včera jsem byl s kámošem na Megáči a říkal, že bude jeho kolega potřeba pomoc na stěláči, takže mě když tak nominuje, že možná bude i fanlog z jiného družstva nebo z jiného podniku, než je tento. Ale tak to uvidíte na Instagramu nebo na Facebooku, to určitě dám o tom vědět. Hej, čů. Jak dvě šlapky tady jsme. Akorát nám toto tolik neplatí jako těm šlapkám teda, ne? To má dva kamiony. Paula je dáme nahoře s bramborým kombajnem. Paula se zúčastní stráže i zítra. Ty seš debil, vole. Jaký jdeš? Tohle dobu už normálně byli. Pak je pravda, že jdeš si bol s tím Fendem. Zdrujáme. Muzika musí být, bez muziky mě to nebaví jezdit. Si vás zajímá výměna kukuřice, jak máme kolem těch 70, máme málo. To máme hlavně pro krávy, ne jenom pro krávy. Máme těch 700 hektarů kukuřice, ale tak to je docela dost a už tady. Je tady divočák. Jinak normálně ten hlas, kterým jezdím já, že má bejval tenhle důchodce, ale jezdím s tím dřív. Aha, už vyrazil nový krmej, nový traktor na krmák. Ty vole. Ty vole, máš jinou střelu, Gripene. No jo, zase mi teď bude jezdit, když má novou mašinu. Výborná šéfe, výborná, takhle se mi to páčí. Tak to se mi to páčí. Tak to je to dobré. Výborný, výborný šéfe. Výborný. Valíme nahor, valíme tam. Nebyl by na to dobrý nějaký kloubáček, to bych bral, ty vole, to by jelo, to by jak v hutě. Tohle je taky dobrý, ale přitom kloubáček by s tím jel jak zkusem hadru. Nazdár! Kýře, máte řezačky svoje, nebo vám jezdí taky služby jako nám, po případě jaký máte řezačky, tak můžete napsat do komentářů. Jestli u vás vládne klas, nebo... Co tu jezdíš, je? Ne, tady mi to nešlapej! To potřebuji tamhle šlapat, ne tady. Jeď. A už vím, proč mi to nejde na plný výkon. Je to vlastně ta močovina mi to omezila, já jsem to zapomněl, asi čo? Kaš? Jo. Močovina mi to omezila, píčo. Jsi mi málo močoviny, tak mi to, jak se mi dolejvá, tak mi to hodilo na nižší výkon a už to asi jede. A proč to jede, jak, proč to moc nechce jet? No, tak mi to přejet, ty vole, no, teď jo, uděláme jámu až sem, no, teď jo. No, už jede jak utě, už to frčí. A posloucháte při, když jezdíte, posloucháte u flešku nebo většinou rádio? Já teda poslouchám vyloženě
flešku, a když už fakt to, tak se dám chvilku rádio, ale to je minimálně. Co tyž? Trošku zlomit rádio, ale ještě by mi to autorský práva by pak řvali. My nechcem být bez autorských práv, jsem bez autorských všechno. Tady taháme ESA z rukávu, když už nemáme pak druhý, na druhý šlapání, jak tam máme krystal, to je ESA z rukávu, už taháme. A agronom tahá ESA z rukávu. Nikoho neprdnu, co tam ty, už to můžu jet nebo ne? Uvidím, já se tam podívám, co chceš? Já jsem tam. Asi jo, ne už. Asi vypadá, že bych mohl. Asi už jo, ne? Ještě ne? Kaž? Jo, ne. Pane, nás neřeknu, já to rozhrnu a sedu na to. Je power, je síla. Patrně, protože hrozný tyhle musí právě být tenhle nájezd, musí se prvé vyplnit, aby tam nebyl takový zlom, to je úplně na hovno. Ale zase je to dobrý, že člověk má půlku jámy a furt relativně jezdí po rovině, takže na to je to dobrý, no. Nikdy to nebyl takovýhle agresivní nájezd. Z toho chvilku ztratí. To je dobrý. Ty vole, to jsem mal zamatlený okno, co jsem tomu zase dal. Já se musím otočit, protože takhle to je hrozný. No, si to nesrovnám vůbec. Mě napadla taková spíš otázka, jak máte rádi dlouhý ty falnogy, jestli máte radši kratší nebo delší. Mě taky zajímá, že to třeba upravit pro vás, aby to třeba nebylo zbytečně dlouhý, zbytečně nudný, jo. Tak mi třeba napište do komentářů, jestli vám vyhovuje ten kolem těch 20-30 minut, nebo jestli mu mám dělat, jestli můžou být i kratší. Že u nějakých pracích, u nějakých činností se dají udělat i kratší, aby to nebylo zbytečně tak dlouhý. Asi dobrý, on to tady už šlape. Tak mi dejte ještě do komentářů vědět, jaký je váš názor. Já si z toho vždycky viděl, co každý ty kritiky něco vezmu. A vlastně díky vám se tvoří tyhle videa, takže a zlepšou se postupně. Že vy jste ti, co mě posouvají dopředu. Jste takový můj motor, taková motivace, která mě pohání dopředu. A pomáhá mi se zlepšovat. A baví mě to pro vás. Kolik je? Půl druhý. Já jsem si vlastně uvědomil, že když jsem vám říkal, že jedu do toho Rakouska s Johnem, a že jsme vám vlastně ještě o tom nic neřekli, že vám o tom něco řeknu.
Tak jako musím říct, že takovou cestu nebo takovou akci jsem ještě nezažil v tom smyslu, že to bylo pro mě úplně něco novýho, jo. Jeli jsme tam kolem 12. Dojeli jsme do Vídně kolem 2. myslím. A no, tak jsme se ubytovali, že jo, fakt jako to byl snad 5-hvězdičkový hotel. Každý měl svůj pokoj. A jako nehorázný luxus tam byl, jako. Nechci vědět, kolik stál ten, no. Kolik stál hotel, kolik stála noc, je mi to úplně... Nechci to vědět, protože to byla hrozná pálka, jo. Prostě televize a všechno možné, jakože fakt luxus, minibar. No, tak jsme se ubytovali a kolem 3. byla konference o těch novinkách. Tam byly různý traktory, že jo, kombajny. Ty příslušenci prodávají nějaký štěně, něco, o čem nesmíme mluvit zatím. Tam byly ještě nějaké věci, co představují nový, různý inovace. Co se týče zamykání na dálku, vyvládání traktoru, že už to bude jako u auta, prostě se ho zamkneš na dálku, odemkneš, pak tam máš nějaký, jakože, já nevím, jak to přesně se nazývá, ale je prostě z pohodlí domova můžeš ten traktor ovládat, pomáhat obsluze nastavit a servis to má prostě jednodušší. Já myslím, že už někdo psal, že už to i John Deere měl. Prohodíme. No, to jsme měli asi do kolika? Asi do 6. A potom jsme měli, co to bylo? Potom jsme nějakou kudych a ukázali na nějaký památky, jak jsme šli do centra Vídně. A nějaký ty památky nám tam ukazovali. A pak jsme byli v tom, to jak jsme ne? Divadlo? Já si nepamatuju. Ale přešli jsme, já to najdu. Dejte mi minutku, najdu. Jo, Státní opera ve Vídni, myslím, že to byla. Státní opera. A tam jsme vlastně měli konečnou a i jsme tam měli rovnou večeři. To byl takový luxus, že si nedovedete představit. Úplně jsem si vzpomněl na Kuroši Kutunta, když byli poprvé v té restauraci. Úplně jsem se na to vzpomněl. Normálně nám tam hráli na housle a ty vole, prostě. To jsem si vzpomněl, když hráli na ty housle, když se potápěl Titanic a oni jim přitom hráli, jo, tak to mi přišlo trošku směšný. A druhá věc, co jsem si vzpomněl, když nám tam nalejvali ty vína a tohle. Ne, že ty vína byly výborný, to nevím proč, ale já jsem se naučil jenom pít víno poslední rok. Takže fakt jako dám si sklenku vína nebo tohle. A oni tam přijde moje. To jsme prostě bez jednou skleničku, ani si nemusel říkat a už to mě nalitý. Ale abych se vrátil k té věci. Prostě. No přesně ono, když byli v tom kurozišu, potom tak oni nalil to nejlepší šampaňský nebo co to bylo a jak se napila. Co to je? To je jak Canka z Nutry, je sladký jak Canka z Nutry. Tak jsem si na to vzpomněl, ne? Říkám, Ježíši Maria. Ale jako bylo to výborný. Tady jsme se navečeřili, šli jsme na pokoj. Samozřejmě jsem sám nevdol, já jsem říkám, Johnny, já prostě budu po mně dvě postele, já jsem měl velký prostě letiště, jako dobrý. A Johnny tam měl dvě postele, říkám, Johnny, já prostě budu spát u toho, jo. Jsme ještě čuměli na televizi, když jsme to vůbec nerozuměli, bylo to německý nějaký, ale pak jsem našel něco jako očko, tak se to dalo. Tak jsme se vyspali ráno na snídani. Ty vole, to bylo míchaná vajíčka, jak vždycky jsi k tomu přišel, kousíček si stáme nabrat, tohle si zas kousíček, oni kdyby si tím udělali čaj nebo kávu. No prostě pro vesničená, pro vidláka, no prostě sedmý nebe, že jo. No tak jsme se zbalili a vyrazili jsme na
to místo, kde měly být vlastně ty praktické ukázky a ještě taky nějaké vysvětlování. Tak jsme to všechno oběhali, s Johnny jsme to všechno nafotili, natočili. A pak už jsme vlastně jeli domů. Jeli jsme do Ústopečí, tam jsme měli auto, takže jsme přeházeli věci zase do mýho auta. A nám to bylo málo natáčení. No, tak Johnny za telefon, šup, obvolal, že v Čejči jedou kůto, jede od Agro, myslím, tam byla řečka, jo, možná. A ještě tam byly bílý Tatry, jak se Tatra, tam, tak Tatra Trans, nebo Tatra. Teď si fakt nemůžu vzpomenout, jak se jmenovala ta společnost. A že tam pojedeme, tak jsme to našli, a teď takový kopce nahoru, dolů, no prostě jako na fotky a nevydá, jak dělaný. Ale ten Tatra se moc teda nechtěla, ona ani těm traktorům, to je fakt, to byl krpál. Takže jako klobouk dolů před klukama, že to zvládne, tam bych měl asi, měl bych tam asi textil pomalovaný, jak Picasso. A potom tu jsme jeli někdy kolem 8:30, možná dřív, kolem 8:00. A pak jsme zjistili závěrečnou večeři, jak jsme jeli pekáči v Brně. Dojeli jsme ke mně, někdy kolem 10:30, jak jsme si dali sprchu. A Johnny musel ráno brzo do školy, takže ve 4 vstávačka a jel. A to je všechno. Ne, kde jsou? No, jsem si říkal, kde? Tak pojď. My jsme ještě vlastně to dopoledne, než jsme jeli do toho Rakouska, tak jsme byli ještě na silážích v Zemostu a za Zbořilovcema. Takže jsme udělali vlastně túrek prase. A je, jaký pruser. Inženýr. A jedem. My jsme natočili ještě nějakou techniku navíc, co jsme vůbec teda plánů vůbec neměli. Ještě v ten večer, než jsme jeli, tak jsme nic plánu jakého neměli a pak u piva jsme si to rozmysleli. Co tady děláš? Teď přijedou oba dva naraz. Teď. Si počká, stojí, dědeček, možná mi děda. Stojí, je v krmáku. Tady máme samý předtivky. Takže jako. Dneska začali si lážit trošku chaoticky, ale nakonec se to zvládlo, tak je to dobrý. A kdyby to bylo všechno v pořádku, tak to je takový nutný. Člověk občas něco nasere, ale to k tomu asi patří, člověk si z toho nesmí asi dělat horkou hlavu. Jo. Jsi na druhou. Já myslím, že debilně řešený, ty vole, že to dělali krát. Nepochopím. Ani očko nenasadíš, protože to je u železo. Máte taky nějaký opraváři u vás, kdo takhle nadává při opravách? Nebo jste sami tak nervu, tak že se lehko naserete, když vám něco nejde? Já jsem na to specialista. Klíče a šrobová klíč, to je všechno možné. Co
Jsi šikovný, Petře. Jsi šikovný, Petře. Vezmi ho můj, ale ještě jsme tam kousek. Tata, necháme to chvilku, ať to ušlapé. Tak, kolik máme? 26 minut? A ještě chvilku necháme. A pijeme se, ty vole. Dneska to bude dlouhý. Nehledě. Celá pěkná souprava. Ještě trošku poladit věcí pár na tom a bude dobrý. Máte taky na mašinách kamery, nebo ne? Třeba na řadačkách, na kombajnech nebo na traktorech, někde různě. Máte kamery? To já přemýšlím, jestli udělám na tom na jeepboxy kameru, dám dozadu a tam na ten bok, protože tam člověk někdy tam třeba člověk nevidí úplně dobře. Takže by to docela bolilo. A vím, že dost lidí to má kamery. Včera jsem viděl, že to mají nějaký typ borci, že to mají prostě na řadačce tu bezdrátovou kameru a obsluha z traktoru to prostě má na svém displeji a je si prostě plní sama. Co jsme jako na to koukali, to je prostě hustý. Já ji tam to mám nějaký moc pustit. Musíme trošku musíme to. Ale já tam zrnu ještě. To zmíváme do boku. Tomto, ten bok tam potřebuje dát. Bok na tvary. Jsme nepřišli v zrcátko, my jsme nebyli bez zrcátka. Bych velice nedal, už jsem uping sklíčko dvakrát. Vždycky úplnou blbosti, ale zatím ne na jámě. Ale zatím se divím, že vždycky prdlo jenom to sklo, že ten plas fakt neprdnul a to se fakt divím jako. Protože to byly pecky jak svině, co to dostalo. Ale tak dokud je to sklíčko jenom, nebo vlastně zrcátko, tak to zase není tak strašný, si myslím. Všechno by to bylo něco jiného, něco dražšího. Se nesrazili tady ze šupiny. Zataženo nějaký? Zataženo není, ale... Tak pro tenhle díl si myslím, že by to mohlo být asi všechno. Ještě třeba ještě u vás pro vás udělám jeden díl, třeba zítra. Ještě bych pro vás udělal, že já doufám, že se vám tenhle fanok líbil. Pokud máte nějaké otázky, nějakou kritiku, nebo nějaké náměty, kam třeba je to či nějakou zajímavou techniku, nebo prostě nějakou otázku, tak se napište do komentářů. Budu rád za lajkování, sdílení a zapojte se do konverzace se mnou, takže u dalšího farlogu, čau.